Téměř 170 milionů korun si vyžádala sanace ekologické zátěže v areálu bývalé transporty v Chrudimi. Práce začaly na konci roku 2012 a trvaly zhruba dva roky. Odborníci museli odtěžit přes 17 tisíc kubíků zeminy. Půda byla kontaminovaná hlavně karcinogenními chlorovanými uhlovodíky a ropnými látkami. Aby se jejich zbytky nedostaly do podzemních vod v okolí, budou odborníci ještě několik let udržovat hydrogeologickou stěnu. Za její provoz zaplatí Pardubický kraj ročně asi 8 milionů korun. Po dobu pěti let bude probíhat monitorování celého území z hlediska účinnosti celé této sanační aktivity a akce. A po dobu, této, po dobu, těch pěti let to, co zůstalo, jakoby, nebo mohlo zůstat v tom prostoru mimo ložiska, tak se postupně bude vyplavovat a to bude postupně předmětem monitoringu. První měření po sanaci areálu prokázala, že se množství škodlivin v podzemních vodách výrazně snížilo. Hodnoty klesly na méně než desetinu. Zatímco v minulosti byly limity výrazně překročené, teď dochází k mírnému překročení jen o jediněle.